koaliční, bojuje za Česko, pomáhá lidem, proto Babiš. Takové důvody pro volbu Andreje Babiše uvádí na plakátech marketingový tým. A jaké jsou důvody jeho voličů a podporovatelů? Zeptám se přímo jednoho z nich, osminásobného vítěze Velké Pardubické, Josefa Váni. Dobrý den. Dobrý den. Proč Andrej Babiš? No tak já jsem pana Babiše, neboli ANO, začal podporovat už poprvé, když ANO vyhrálo volby. A od té doby jsem prakticky se stal příznivcem ANO, protože předtím, co tady, jak bych to řekl, vyvádělo ODS, se mě nelíbilo, tak jsem prostě sedal na stranu ANO a dokonce jsem byl i krajský radní jednu chvíli, takže mě se politika a hospodaření ANO velice líbilo. Samozřejmě pana Babiše jsem párkrát byl podporovat na jeho různých mítinzích. Samozřejmě se mě nelíbily ty demokratické výlevy prostě těch lidí, kteří nebyli příznivci. Ano, dokonce se teď zaregistroval, že nějaký velebný pán na Valašsku prohlásil, že 192 lidí, kteří volili Babiše, že si to s nima vyřídí, tak postrádám už v dnešní době prostě demokracii. A proto bych chtěl prostě, aby pan Babiš se stal prezidentem, protože si myslím, že ta pětikoalice, která to tady prostě jako v republice řídí, to nedělá dobře a já si myslím, že by měla být nějaká oponentura, protože nejenom Senát, ale i poslanecká sněmovna je sama pětikoalice a potřeboval bych, aby jim někdo trošičku, jak bych to řekl, nedovolil dělat všechno, co oni chcou, protože mají samozřejmě v poslanecké sněmovně většinu. Pane Váňo, a jak se vám teď líbí, jak vystupuje Andrej Babiš v kampani? Nic byste mu nevytkl? Dělá to dobře? Co vám na to říct? Já nejsem zkušený politik na to, abych mohl hodnotit kampaně nebo takhle nějak, ale v každém případě se mi nelíbí to, že prostě, jak bych to řekl, lidi, kteří nejsou příznivci ANO nebo pana Babiše, tak by prostě jako se měli chovat slušně. A teď mám takový dojem, aby jsme pomaličky jako se začali bát, že jsme příznivci ANO, že nám bude třeba ublíženo. Takže mně se prostě ta demokracie, která teď momentálně je mezi lidma, vůbec nelíbí a potřeboval bych, aby se to tady v každém případě sklidnilo. Uh-huh. A že často Andrej Babiš v kampani nemluví pravdu, manipuluje anebo překrucuje fakta, to vám nevadí u kandidáta na prezidenta v té kampani? Protože někteří říkají, že samozřejmě tu kampaň vyhrocuje sám Andrej Babiš. No já to takhle nevidím. Já si myslím, že prostě je to pracovitý člověk, který prostě může dělat chyby jako každej, ale já bych v každém případě podporoval a budu podporovat a volit pana Babiše. A jak nahlížíte věci, které tedy opoziční tábor na Andreji Babišovi kritizuje? Členství v KSČ, evidenci mezi agenty státní bezpečnosti, chaotické vedení státu během pandemie covidu, rozdělování společnosti, bezprecedentní zadlužení státu za jeho vlády a podobně. A to si myslíte, že jako z té druhé strany je všechno v pořádku? Já my se samozřejmě ptáme všech, kteří přijdou do studia, tak jim klademe stejné oponentní otázky. Když tady bude někdo z druhého tábora, tak budu klást stejně oponentní otázky jako vám, protože se snažíme zjistit, co vy si ano, o tom takže, myslíte. Takže já si myslím to, že kdo nebyl v KSČ, když takhle vemu zpátky, kdo prostě jako má čistý štít, pan Babiš je podnikavý člověk, který prostě svým způsobem se stará i o lidi, kteří pomáhá prostě jako jeho Agrofert lidem a já si myslím, že to je v pořádku. No, Agrofert má teď ve svěřenském fondu, alespoň to Andrej Babiš tvrdí. Vy říkáte, že pomáhá lidem? Říkáte, že pomáhá lidem, když se na to podíváte optikou vašich i mých našich vnuků, nevadí vám, že tuhle pomoc budou splácet vlastně vaši i moji vnuci, naši vnuci, protože on rozdával paušálně a jeho vláda vytvořila 100 miliardové schodky. Jak se na to díváte? No a tak jako ta vláda, která je tam teď, jak bych to řekl, šetří a nerozhazuje a nemá zbytečné výdaje. Třeba tak posledních 30 milionů za billboardy a takhle nějak taky není nic čestného a v pořádku. Je podle vás diplomat Andrej Babiš? To já si myslím, že asi bude velký diplomat.
Proč myslíte? No, myslím si to, protože, jak bych to řekl, se je schopný domluvit spousty jazyky a když byl premiér, tak to bylo vidět, že prostě jako je schopný pro republiku udělat spousty věcí. Taky Andrej Babiš o sobě říká, že je diplomat. Jak tedy hodnotíte vy sám jeho výrok v debatě České televize, že by v případě napadení Polska anebo Pobaltí nevyslal české vojáky na pomoc, přestože Česká republika je tedy členem NATO a takovou povinnost zakotvuje článek 5 Severoatlantické smlouvy? Já si myslím, že na takovouhle otázku, kterou dostal takový špek prostě jako zamotaný, bych možná odpověděl taky nejistě a neříkám, že takhle jako, že bych řekl, že bych tam ty vojáky neposlal, ale bylo to, jak bych to řekl, hříčka slov, která prostě se mohla. No ale on je vrcholný politik, Andrej Babiš samozřejmě na takové otázky má být nebo měl by být připraven a také o sobě říká, že je diplomat. Tak pan Váňa zamrzl. Bohužel už se nám nepodařilo spojení obnovit i s ohledem na dnešní další program pana Váni. Naschledanou.